Dobrý večer. Já bych chtěl moc poděkovat za pozvání na akci. Já vlastně bych chtěl hrozně moc podpořit Karolínu v tom, do čeho se pustila, a přeju pevný nervy. A vím, trošku jsem do toho taky nakoukla, vím, že to je takový občas obtížný s politikama mluvit o kultuře a o tom, co ta kultura vlastně reálně potřebuje. Já vlastně za tu dobu, co pracuju v divadle, máme takové divadlo v Brně, jmenuje se divadlo Feste, tak jsem přišel na to, že vlastně pro tu veřejnost je dneska už docela náročný se od někud zvednout a do toho divadla nebo do nějaké instituce, do nějaké budovy vlastně reálně přijít. Takže je docela dobrá varianta opravovat v uvozovkách v pozitivním slova smyslu tu veřejnost tím divadelním performativním děním v místech, kde se ta veřejnost nachází, což je nějaký jakoby veřejný prostor. Proto jsme začali dělat různé happeningy a představení ve veřejném prostoru. Tohle je třeba představení okružní jízda, které vzniklo na hlavním nádraží v Brně, což je takové smutné místo. A my jsme vlastně vytvořili takovou fiktivní divadelní turistiku, kde jsme vlastně pomocí fiktivní průvodkyně, která se k tomu interiéru hlavního nádraží chovala jako na zámku nebo na hradě a velice věcně popisovala, z jakého roku pochází tady to topení a tady to grafity a tady tyhle věci. Tak jsme vlastně chodili po tom nádraží a zabírali jsme do té naší hry spoustu cestujících a čekajících na tom nádraží. A ti naši diváci třeba přišli k telefonní budce, která začala zvonit, oni zvedli sluchátko a nějaký hlas jim řekl, co mají dělat dál. Byla to taková hra a vlastně si to docela to Brno oblíbilo a kromě vlastně Českých drah jsme neměli konflikty s nikým. Potom vlastně se nám podařilo dostat i tady do toho architektonického časopisu, takže třeba i architekti vlastně potom přišli a říkali, že vlastně je fajn, že to divadlo se takhle může propojit s tím veřejným prostorem. To byl typ akce, který jsme dělali jakoby přímo vlastně na nádraží, což je taková měla by být taková největší definice toho veřejného prostoru, ale veřejný prostor je třeba i muzeum, které se nachází určitě v každém jakoby trošku větším městě. Toto je Moravská galerie v Brně, která má 3 budovy a my jsme dostali za úkol vlastně pro to publikum, pro tu veřejnost nějakým atraktivním divadelním způsobem propojit ty 3 budovy a znovu jsme si vlastně vymysleli na základě charakteru těch budov a ulic brněnských fiktivní příběh a vzniklo site-specific představení, kde vznikl vlastně text přímo z historie a charakteru té budovy a diváci zase chodili takhle interiérem a mezi těma budovama a v tom muzeu zažívali jakýsi úplně jiný fiktivní příběh, spoustu informací měli v těch sluchátkách a chodili a postupně se jakoby to představení docela spopularizovalo a bylo víc a víc plno. A vlastně lidi potom říkali, že by si nikdy nemysleli, že by v nějaké takové vlastně muzeální, zastaralé, 600 let staré kusy vystavující instituci mohla být jakoby sranda, napětí, drama. Zapojovali jsme zase vlastně ty lidi, kteří v Brně normálně se vyskytují, takže se stírá ta hranice mezi tím, kdo je divák a kdo je aktér. To je strašně zajímavý, že vlastně ten, kdo si myslí, že je divák na té ulici, se jakoby nějakým drobným zásahem stává okamžitě vlastně aktérem. A naopak ti aktéři, kteří můžou být i profesionální herci, se velice rychle stávají diváky. Myslím si, že to je něco, co tu veřejnost docela baví a má potom třeba i chuť přijít do nějaké divadelní instituce. Toto jsme dělali v Olomouci pro divadlo hudby, text Václava Havla Moc bezmocných a zase jsme to vlastně pojali jako takovou performativní procházku městem, kdy jsme spojovali různé momenty, kdy Václav Havel v Olomouci promlouval. Šli jsme místy, kterými šel, byl s námi pan Jařáb, dlouhodobý vlastně spolupracovník pana Havla, ten do toho taky vlastně jakoby promlouval a nakonec jsme skončili v takovém obrovském starém kině, které vypadalo jako takový obrovský smutný hřbitov a velice dobře to korespondovalo s těmi myšlenkami roku 1978, kdy tam Moc bezmocných vznikla. Další takový typ vlastně jakoby toho, kdy to divadlo nebo kdy ta instituce může přijít za publikem, je vyloženě jakoby akce ve veřejném prostoru. Tohle se jmenuje Rentgeny Svitavy, kdy jsme vyloženě na řece dělali takové tanečně akrobatické představení.
A viděli jste, že tam jakoby dorazí třeba 150-200 lidí, vezmou děti, když je pěkné počasí a člověk může tady takovým jakoby off-programem nebo takovou jakoby vedlejší akcí docela namotivovat lidi, kteří třeba váhají, jestli ten večer stráví za 200 i víc korun jakoby v nějakém divadle. A když je to na čerstvém vzduchu, tak je to vlastně ještě takový jakoby lepší a milý. Tak to jsou rentgeny z Vltavy. Tak tohle je další představení, které se jmenuje Hungerstein. To byla taková fiktivní situace, kdy jsme vlastně sledovali to, že všude na světě ubývá podzemní voda a vůbec voda jako taková. A vlastně jsme se posunuli do budoucnosti a představili jsme si situaci, ve které ta voda úplně dojde. A vlastně jsme se ptali diváků, kteří kolem nás seděli, jestli by chtěli radši zahájit válku pro tu vodu, anebo jestli by se chtěli stát uprchlíky, vzít svých 5 švestek a jít třeba přes několik kontinentů do nějaké jiné země, kde ta voda třeba ještě je, kde se neválčí. Bylo hrozně zajímavé, jak ti lidi vlastně reagovali. A tohle je, myslím, jeden z posledních slajdů, to je zase jakoby další typ, který děláme, ale toto už je jakoby taková okrajová jakoby mes, vlastně svým způsobem agitační divadlo, kdy přispíváme občas nějakým happeningem do nějaké manifestace nebo demonstrace za dobrou věc. Tohle je před Janáčkovým divadlem manifestace za rodiny, které chtěli developeři před novým rokem vystěhovat ze svých domovů. Byly to všechno sociálně slabé rodiny. V Brně je taková lokalita, určitě víte, kolem Bratislavské Hacelu, a kvůli čachrům s bytama se mělo skoro 500 lidí objevit vlastně na chodníku, takže to taky jakoby děláme. Suma sumárum jsem chtěl říct, že děkujeme a že fandím Karolíně a všem ostatním. Tak hezký večer.